3D. They see me rolling, they hating, patrolling and trying to catch me riding dirty, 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 trying to catch me riding dirty. Era una spam presenta quella che sapeva. Aha. No, a pokračujeme v našem Inferno Sky. Je to část druhá, vidíte, nám chtějí zabavit vlnu. A ještě čestu. Tete tepláku. Aha, tak tenhle tě nezabije úplně. Já jsem myslel, že chci pnout, ale ono ne. Tady někde musím najít kejvku dolů, protože hledám červené huby jako v minulém díle. No a co jim dělat teďka? Hledat červené huby. Můj music disk! Můj music disk! Ne! Můj music disk! Můj music disk! Můj music disk! Ticho! Ježiši Maria. Sakra, jsem se mnou, nemáš kýbl? Ne. A vodu? Ne. Kurva. A rozplentám do toho dungeonu. Takže... Počkej, jsem se nažrat. Jsem pak alkyblík. Aspoň, že nemám hlad, to je jediná výhoda, ale... Ten music disk to nestálo. Takže teď půjdeme třeba na ten dungeon naproti, takže... Co děláš? Jsem se nedá vyplošit houby, jak to? Musíš do tmy nebo do stínu, myslím, že... Myslím teda, že možná to takhle... Ne. Malý FPS, to... Takže bychom mohli jít. Já mám půl srdíčka. Tak neřekni, já cípni. Tamhle bychom mohli jít. Takže si nabereme. Kde se jdem něco dělat, já ty budem tak kecat plý kraviny. To děláš, vole? Já mám půl srdíčka. Nech to. O, mám level 2. Jajzle. Mají tepláky. Mám tepláky. Fuj, ty jsou posrný, ty já nechci. Asi jo. Mají posrný tepláčky. Fuj. To je jako bude noc, takže... Nevím, co stihnem. Co stihnem, to stihnem. Jdem do tamto dungeonu, ne? Tam jsou houby. Já už mám houby. Jde spíš o vlnu teď už. No, tak tam se zase musíme nějak připravit. To je super. Aua. Jsem si zaplnil svůj krumpáč. Krumpáč? Jo. A kde seš, vole, já tě potřebuju. Kurva. Oh. Se speš píseček. Ach jo. Spadni, kurva. Já? Ne, to říkám, že a, nemám spadni. No tak já jsem se tam taky postavil most. Ježiši. Mě poser, budou z toho. Já chtěl by to někam jít ještě pro další ty vlny. Jak ty postel. Taky chci postel. A dungeon, tak jak to tam vypadá. Spidey! A skeldy. Au. Au. Jsem tam. Noc v dungeonu. Jau. Noc na kaštěni. Nope. Co
Čau, Creeper. Puchni, ale. Haha, pilot. Prchni se. Ne, nebudem si portovat, jedině v dungeonech se portem. Nebo už budem fakt daleko. Já jsem u dungeonu. Jsi v dungeonu? Oh. Nevypadá to moc jako dungeon. Oh, ale jsem ještě dolů. Ej, skleda. Ok. Ej, čistá. Počkej na mě. Jsou tam 3 seedy a 3 saplingy. Tohle je další česta. Iron match. Jsem nenechal všichni podívat. Tady je to podezřelý. Aha, tam je glowstone. Mají tam pěkně něco? Ne. Kurva. To jste jako celý dungeon, jo? Ne, to je super dungeon. Já jdu tam nahoru, já jsem viděl z dálky čestu. Z Apavuka taky. Čau, Pavok, ala. Au! Je zapí nebo vyplý pvpčko, abych se čišně nadpraštil. Cože je zaplý, debile. Aha. 8 redstoneů, redstone torčí, 8 normálních torčí a 8 cookies. Tady máš 4, ne? Máš půlku, půlku. Aua! Půlku. Potom, tady máš půlku. A teď dám ještě půlku ze spodu. Tak super. A meč na půlku rozdět nejde. Tak jo, dej celý. Ne, to je dobrý. Já nemám žádnou zbraň. Kromě tohohle. Jako celý dungeon, to je tohle to jo. Ale tamhle dole rozcestí, vidíš to? Tady ne dole, tamhle rovně. Ale daleko. Hej, to přejdem a běžme do toho. Pro hejter máš své věci, ne? Ne, to nejsou tvoje. To byly moje. Ale hovno. Já jsem se měl písek. A hodno ten flash. Co chceš? Jdu za tebou. Hezký. Hej, buzrant. Ne! Co děláš? Torčkuju, jo. Jo, glowstone. Spíš glowstone, jo, ne? Tak, ať je to ten. Ha! Bum, kabum. Kabum. Creeper další! Nej! Odleď! Nečum. Skeleton pod stromem. Jo, máš. Aua! Aua! Assholes! Creeper? Creeper! Oh man! To jsou vše creepři! Jasný. Creepy. Letí! Proč vybouch? No protože jsem chtěl. Ale mám logan tady. Já nemůžu spodívat. Jdem tam pro půl, ty vole. Ošák. To jsou, a od novýho peče to bude dávat víc. To jsou, jo no, snad. Jo, jako já to vím. Budou. Ty vole, tady jsou sami klipři. To je kriplové. Aha. Ještě, že mi neodbochnu ten můj mostek. Ne, tady jsou spawnery. Fuck, já na to zapomněl. Potřebuji tvoji odbornou pomoc. Ty vole, to jsi posral, kámo. Já ale schodil dolů, vole, buzer. S mýma super věcma. Samý krámy. Nej! Mám 7 gunpowderů. Yes. Mám na TNT. Je tu bez ty co? Mám 3. Ty vole. Vem si na postel. A jo. To fakt, a já nemám dřevo, vole. Ti dám. Ty vole, ty kraté, ale si mě schodil. O, oh, já jsem se balem taky schodil. Skurvený skalda! A já jsem se měl železný meč, hajzle. Ale jaký ty vole? Ty vole! Co děláš? Ježiš, ty vole! Oh.
Takže tohle je totální epic troll pick fail. Takže jsme totálně, ale totálně v prdeli. Ne, já jsem nechcipl. Ne? Ty jsi tam dole? Ne. Já jsem nespát, já jsem se odlognul. Vedle mě byl creeper, no, respektive dva creepři. Aha, takže jsi se letěl dolů. Ne, štěstí. No, takže totálně v řití, já jsem totálně bez věcí. Beru si do ruky akorát kost. Tak. Proč jsou tady všude creepři? Jsem hladový. Som. Souži! Oh. Ne. Já jsem se jenom posledný ten, co směl nejlíp. Já chci den. Já taky. Jsem to nějak chytře otorčkoval, tak tady ty si mě nespadnu. Uj. Moje itemky. Au, au, au. Cikacká ferovka. Aua. Sorry. Uj. Au. Au. Jsem spadnul i s ním. Já se jdu ukryt do našeho glowstoneového domečku. Můj glowstoneový domeček. Náš. Dík more šipy. Dík more kost. Mám kost. Mám postel. No, aua. To tě hovnu, že já ji nemám. To ještě potom by to bylo docela hodně věcí. Kde si čornul trapdory? Jo, to byly tam od... Zaučel. Ježišmarja. Čo ti jebe? Přejete si? Ojej, pozdrav. Tady spím, vole. Dej mi svoji vlnu. Nemám žádnou, vole. Ty jste, ježišmarja. Počkej. Máme 11, jak si se porušují pravidla. Ale co se půjde? Já potřebuji ještě jeden strip. A nemusím to dát do Victor Monumentu, co? No, a Kongura. You brought the rose. Zatím jedna, to je jedno. Hop, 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 hop. Na, teď máš udělat mi postel. Teď máš ještě provázek. Na co provázek, ty vole? Já nevím. Nechci. Třeba zubí nic, čistí zuby. No, po očima sranceva. Kongo, máš tady postel na zemi. Jo, ale stejně za chvilku jeden. Ne. Vypal. Tak mi dej něco, tím můžu vystřelit. A za chvilku už končíme, jo? Ne. Končí noc a dlouho a jako týba, já nechci to zabít do zase 18 giga, jako ten minulý díl. Takže jdem Victory Monumentu a tam se rozloučíme. Ne. Jo. Takže, doufám, že se vám to sem líbil. A no, dneska natočíme ještě třetí. Možná. A máte se na co těšit, protože to určitě bude zábava. A tímto se vám loučí Kongu a Arty. No papa. Čau. They see me rolling, they hating, patrolling and trying to catch me riding.